Tak, dobré ráno. Dneska máme společně poslední přednášku toho neurobiochemického bloku, který teda bohužel byl trošku zkrácený, ale jak znova řeknu, doufám, že jste měli příležitost podívat se na ty dvě přednášky, které teda byly jenom z nahrávky. Bude se vám to hodit zejména dneska. Ta dnešní přednáška, která celý tenhle ten blok završuje, si klade za cíl. Její smysl je především vám ukázat, proč jsme mluvili o tom všem, o čem jsme mluvili tady v tomhletom bloku. Čili k čemu je potřeba vědět, nebo k čemu se hodí vědět, jaké jontové kanály zajišťují akční potenciál, jaké jsou typy receptorů neurotransmiterů, jak se ty neurotransmitery degradují a tak podobně. A tím způsobem, jak se vám budu snažit ukázat význam těchto věcí pro lékařskou praxi, výzkum a praxi, je, že se podíváme na některé, dneska společně na některé skupiny léků, které do různých částí signalizace v nervovém systému, ale taky v periferii, mimo nervový systém, ale při využití stejných signálních molekul zasahují. To znamená, dneska půjdeme po nějakých skupinách léčiv, já vám dneska řeknu, OK, tady tohle zasahuje tady do téhle části a dělá to tohle a tak podobně. Smyslem není, abyste se naučili všechny ty léky nebo abyste se naučili farmakologii. Já vám u většiny z těch skupin léčiv řeknu nějaké příklady reálných léčiv, reálných látek. Myslím si, že se to může třeba hodit, anebo že se to zasune někam do mozku a bude se vám to hodit ve třetím, ve čtvrtém, v pátém, v šestém ročníku. Když ne, tak ne. O to tady nejde. Jde o to, abyste viděli, že všechny ty věci, o kterých jsme mluvili, mají svůj jako úplně reálný dopad na léčbu pacientů. Tak. Tou první skupinou léčiv, látek, o které chci mluvit, jsou lokální anestetika. Za chvilku vidíte, proč jsem si vybral tady tuhle jako docela zvláštní nebo speciální skupinu. Lokální anestetika jsou léky, které většina z vás, skoro všichni, možná jste se s nimi setkali v roli pacientů a pacientek při extrakci zubu nebo při nějakých jiných menších výkonech. A víte, že jsou to látky, které dokáží zabránit tedy lokálně šíření toho bolestivého vzruchu, tak aby z toho místa, kde se něco děje, aby se dostával do centrálního nervového systému a byl zpracován jako bolestivý vjem. Lokální anestetika, jejichž prototypem, prvním lokálním anestetikem, byla látka přírodního původu, kterou možná i víte, co to bylo. Byl to kokain. Kokain je první lokální anestetikum, používané teda od nepaměti. A to, co řeknu teď, je docela důležité, nebo je důležité, že ty lokální anestetické účinky a ty centrální stimulační účinky jsou působí úplně jiným směrem. A k těm centrálně stimulačním se uvidíme, jestli se tam dneska dostaneme. Možná se k ním dostaneme ve druhém ročníku, kdy budeme mít celou velkou přednášku o různých drogách, jak fungují a jaký je mechanismus účinku. Takže uvidíme, jestli se k tomu dostaneme dneska. Ale teď si řekneme o tom lokálně anestetickém účinku. Čili prvním lokálním anestetikem je kokain, který pořád je v některých zemích ještě oficiálně v lékopise, takže se opravdu může používat a v určitých situacích se používá jako lokální anestetikum, protože má nějaké svoje výhodné vlastnosti v některých oborech. Ale na základě účinku kokainu a zároveň těch jakoby v uvozovkách nežádoucích účinků se potom ve 20. století syntetizovaly nové látky, které mají ten lokální anestetický účinek, ale nemají ten centrální stimulační účinek. A to jsou ty lidokainy, benzokainy, xylokainy a tak podobně, se kterými jste se už buď setkali, anebo se setkávat budete. Jak fungují lokální anestetika, jakým způsobem oni dokáží zablokovat to šíření vzruchu, toho bolestivého vzruchu z místa bolesti do centra, aniž by narušovali nějakým způsobem funkci centrálního nervového systému. Fungují tak, že blokují, řekněme, nejdůležitější jontové kanály, které jsou naprosto nezbytné pro vytvoření akčního potenciálu a jeho teda šíření po axonu. Vzpomene si někdo, o jakých jontových kanálech mluvím?
Sodíkové je trochu málo, těch máme... Jsou to napěťově řízené sodíkové kanály. Napěťově řízené sodíkové kanály, které jsou všude možně ve vzrušivých tkáních, nejenom v nervech, proto za chvilku, nebo v nervových buňkách, proto za chvilku vidíme ještě jinou aplikaci tady těchto léčiv, a zodpovídají za to, že ta depolarizace té membrány se neustále amplifikuje a posunuje se poměrně rychle po tom axonu směrem k synapsi, anebo u jiné buňky prostě se posunuje po té membráně. Takže jsou to napěťově řízené sodíkové kanály, které jsou těmi lokálními anestetiky blokovány. Ti z vás, kdo jste se podívali na tu nahrávku, doufám, že všichni, ale asi to tak není, tak jsem tam mluvil o nějaké docela složité vnitřní struktuře a o tom, jak ty kanály docela zvláštním způsobem fungují. Jo, tak pokud jste se ještě na to nedívali, tak se na to podívejte v brzké době. A to, co ta lokální anestetika dělají tedy, je, že zablokují ten por, skrze který po otevření toho napětě vyřízeného sodíkového kanálu protékají sodné ionty dovnitř do buňky a způsobují tu depolarizaci. Ale to, co je docela zajímavé, je, že tam ti z vás, kdo jste se dívali, tak jste slyšeli, že tam jsou nějaké dvě různé záklopky, které se postupně zaklapávají při inaktivaci a potom při reaktivaci. To teď nebudu procházet. Ale to, co je z hlediska farmakologie zajímavá věc, je, že ta lokální anestetika, na což se přišlo vlastně pak docela pozdě takovou jako metodou pokus omyl, je, že ta lokální anestetika blokují ten por zevnitř. To znamená, ta lokální anestetika se musí dostat dovnitř do toho axonu a zablokovat ten por zevnitř. Když byste je dali jenom zvenku a zabránili jim, aby prostupovali membránou, tak oni nefungují. Oni nedokážou ten por tady odsud zablokovat. Jo? Čili blokují ho zevnitř. Mluvím o tom z toho důvodu, že tohle dává jako určitou nezbytnou podmínku na to, jak to lokální anestetikum designovat, jak ho vytvořit. A to je, ta jedna podmínka je, že musí být schopno prostoupit membránou. Když není schopno prostoupit membránu, tak nebude fungovat jako lokální anestetikum, protože blokuje zevnitř. No, problém je v tom, že ta lokální anestetika mají ještě druhou podmínku, aby fungovala. A to je, že naprostá většina z nich musí mít pozitivní náboj. Musí být dusík s pozitivním nábojem, který vlastně je umístí na to správné místo, aby ten por zablokovali. A tady už možná vidíte, že je tady vlastně, že tady jsou dvě podmínky, které jdou proti sobě. Jo? Vzpomenete si zase z těch prvních přednášek v prvním kurzu, že pro nabité částice je ta membrána velmi špatně prostupná, musí mít nějaký třeba transportér, jo? Není možné, aby prostupoval, nebo většina z nich neprostoupí snadno tou membránou. A tady je potřeba teda vytvořit látku, která je sice nabitá, ale zároveň je dostatečně lipofilní na to, aby tou membránou prošla. Jo? Že je to taková jako, je to hra se dvěma parametry, které je potřeba nějakým způsobem vyvážit, aby fungovaly. Dneska těch lokálních anestetik, jak jsem říkal, existuje obrovská spousta. Asi jste většina z vás ty jména slyšeli. Procaine, Lidocaine, Xilocaine, Mesocaine, je jich milion. Vždycky to končí na to kain, což je pořád ještě odkaz k tomu kokainu dávné doby. Jo, takže proto se takhle jmenují. Ten mechanismus asi si myslím, že je srozumitelný, jak funguje lokální anestetika. Tím, že napěťově řízené sodíkové kanály nejsou jenom na nervových buňkách, kde tedy zajišťují ten akční potenciál, ale jsou třeba taky na kardiomyocitech, kde taky zajišťují akční potenciál, který se potom kardiomyocitu a v tom převodním systému šíří, tak se lokální anestetika, některá z nich, také používají na léčbu některých arytmií srdečních. Protože jsou schopny tady tímhletím mechanismem utlumit to šíření toho akčního potenciálu a jsou schopny zastavit některé ty jako chybné toky signálu v srdci, které způsobují arytmy. Jo, takže některá lokální anestetika se používají taky jako antiarytmika tady tímhletím mechanismem. Takže tady vidíte, že jeden jediný typ kanálu, napěťově řízené sodíkové kanály, můžou mít spoustu různých aplikací, protože jsou opravdu všude. K tomu ještě dodám, zase, kdo jste se dívali na tu přednášku, tak víte, že existuje docela hodně toxínů, které působí, které se vyvinuly v přírodní říši
aby různým způsobem ovlivňovaly ty napětě vyřízené sodíkové kanály. Dává to smysl, protože když jsou tak klíčové pro funkci všech jako vzrušivých tkání v těle, tak je docela jako chytrá evoluční taktika vyvinout nějaký toxin proti nim, protože většina organismů s tím bude mít prostě problém, jo? Protože ty napětě vyřízené sodíkové kanály jsou všude možně. Vzpomene si někdo, jak se jmenoval ten toxín, o kterým jsem mluvil v té přednášce? Tetrodotoxín, výborně, velmi, velmi silný jed ze ryby čtverzubce, fugu. Druhý toxin, který vám řeknu dneska, je trochu blíž tady našemu středoevropskému prostoru, nežli ryba fugu. Toxin, který můžete najít v zahrádkách vašich babiček, nebo když pojedete do Tater, tak tam roste volně. Je to rostlina omněj šalamounek. Jenom zvedněte ruku, jestli víte, co je omněj šalamounek, jestli jste to někde viděli. Super, většina z vás. Jo, takový krásný tmavě modrý přilbičky, jsou to asi takhle vysoká rostlina. Krásná rostlina, pěstuje se v zahrádkách, i roste divoce, ne u nás, ale na Slovensku určitě. A ta obsahuje toxin, který se jmenuje akonitín. Z toho latinského názvu té rostliny, Aconitum napellus, u mě šalamounek. A akonitín je zajímavý v tom, že se také váže na napěťově řízené sodíkové kanály, ale místo, aby je blokoval, tak je otevírá, respektive stabilizuje tu jejich otevřenou konformaci a nedovoluje jim, aby se uzavřeli. Ten výsledek je docela podobný, jako kdyby blokoval ten kanál, protože v podstatě ten kanál se potom nemůže reaktivovat a ten ať už ta nervová buňka, nebo ta srdeční buňka, nebo ta buňka následující v podstatě není schopná už potom přijmout další žádný signál a ve výsledku to vede taky k paralýze, i když ta cesta je k tomu trošku jiná. Tak to je jenom zajímavá věc a doufám, že jste všichni slyšeli, že omněj šalamounek je extrémně, myslím si, že to je naše možná nejjedovatější rostlina, tak pozor na něj. Tak, nějaké dotazy k... Ano? Jednak je to otázka dávky, jo? Jednak je to otázka toho, že při dávce kokainu, při které byste dosáhl stejné blokády těch napětě vyřízených sodíkových kanálů, tak ty ostatní účinky kokainu, jako na kardiovaskulární systém a tak dále, budou mnohem větší a v podstatě jako ohrozí toho pacienta nebo toho člověka mnohem dřív, než by ohrozil tohle. Ten tetrodotoxin je extrémně účinný ve velice malých dávkách, kokain ne, ten vlastně tam jsou ty dávky potřeba mnohem, nebo lokální koncentrace potřeba mnohem vyšší. Jo, takže hlavně je to v účinnosti, ale taky v tom, že tetrodotoxin má jenom jeden účinek, zatímco ten kokain má účinku mnohem víc. Asi teoreticky vzato by se tetrodotoxin mohl použít jako lokální anestetikum, ale nepoužívá se, protože ten rozdíl mezi jako řekněme terapeutickou dávkou a smrtelnou dávkou je prostě strašně maličký, takže to není úplně užitečné léčivo. Tak, to byla lokální anestetika a posuneme se k další skupině léčiv, které taky mají něco společného s depolarizací membrán a s jejich ovlivněním, a to jsou svalová relaxancia. Svalová relaxancia. To jsou léky nebo skupina léčiv, jak už název napovídá, jejichž úkolem je zrelaxovat svaly. A ta svalová relaxancia můžeme rozdělit do dvou hlavních skupin, které spolu nemají v podstatě vůbec nic společného. A jsou to periferní svalová relaxancia a centrální svalová relaxancia. Ta periferní svalová relaxancia působí, jak už název říká, v periferii a působí na nervosvalové plotence. Čili jsou to látky, které blokují, jak za chvilku uvidíme dvěma různými způsoby, blokují přenos na nervosvalové plotence. To způsobí kompletní relaxaci svalů, vlastně paralýzu, chabou paralýzu těch svalů. A za chvilku si řekneme, jak to dělají, ale možná se teďka v hlavě říká, tak čemu nám to je. Používá se to typicky u
větších operací nebo některých větších výkonů v anestezii, protože i když máte relativně hlubokou anestezii, tak to tělo, ty reflexy mají tendenci se jako bránit tomu, co se tomu tělu dělá při tom chirurgickém výkonu. A je s výhodou kompletně zrelaxovat to svalstvo, aby prostě člověk vlastně těmi reflexy jako netlačil orgány ven a tak dále. Jo? Čili používá se to při větších výkonech, při ortopedických výkonech a tak podobně, kde je potřeba kompletně nemít tonus svalový, protože to může způsobovat prostě komplikace při tom výkonu. Jo? Stejně tak se ta svalová relaxance třeba používají při endotracheální intubaci, jo? Čili při zajištění dýchacích cest takovou tou trubičkou. Zase si asi dokážete představit, že člověk, který i když třeba není úplně přivědomý, tak se tomu bude bránit, když jim budete strkat šlauch do krku, tak se používají krátkodobě účinkující svalová relaxance, které vlastně zrelaxují to svalstvo, aby se to dalo bez větších problémů tam zašoupnout. No, takže to je použití těch periferních myorelaxancí. Ta centrální myorelaxance, ta nepůsobí na nervosvalové plotence a nejsou teda jako přímo paralyzující, působí, jak už název napovídá, v centrálním nervovém systému. A vlastně z těch jako nejvyšších pater ovlivňují svalový tonus. Jo? Náš mozek neustále kontroluje, jestli napětí svalů je tak, jak má být. To dává asi smysl, protože teď, když tady stojím, tak spousta svalů, který mám po těle, tak musí mít dostatečný tonus, abych se nezačal nějakým způsobem jako hroutit. Jo? Takže mozek neustále to kontroluje, tenhle ten svalový tonus. A my za použití centrálních myorelaxancí můžeme ten tonus snížit. Tohle se může použít u některých onemocnění, takzvaných spastických onemocnění, to znamená, kde je z nějakého důvodu zvýšený svalový tonus, ať už všude nebo jenom někde, jo, zvýšený prostě svalový tonus, který třeba znemožňuje pohyb. Jo. Dovedete si představit, že když máte zvýšený svalový tonus, tak prostě tou rukou pořádně nepohnete, je to problematické. Takže na některé tyhle aplikace se můžou používat centrální myorelaxanci. Občas se taky používají při takových, jako když máte zablokovaný krk a zablokovaná záda, něco takového, tak často dostanete nějaká centrální myorelaxancia, který jako by se měli snažit snížit ten svalový tonus v tom místě bolestivém, kde se ty svaly stáhnou kolem toho a neumožňují, aby se to všechno vrátilo se zpátky do toho normálního stavu. Tak to jsou centrální myorelaxancia a za chvilku si řekneme, jak fungují. Když se vrátím k těm periferním, tak jsem říkal, že jejich místem účinku je nervosvalová ploténka a na nervosvalové ploténce se signál přenáší z... Z čeho? Odkud přichází ten signál? Z neuronu, z alfa motoneuronu, jasně, přichází signál, je přenesen formou... Jasně, synaptických vezikulů, které obsahují neurotransmitér a specificky který neurotransmitér? Acetylcholín, jo? Nervosvalová ploténka, vždycky acetylcholín, jo? Nic jiného tam není. Takže acetylcholín se vyleje do té synaptické štěrbiny, do té nervosvalové ploténky a na nervosvalové ploténce čekají receptory. Acetylcholínové receptory. A jaké acetylcholínové receptory to jsou? Jsou to nikotinové a acetylcholínové receptory toho svalového typu. Jo? Tak a to, co dělají periferní svalová relaxancia, je, že blokují účinek na acetylcholínu, na těch acetylcholínových, nikotinových acetylcholínových receptorech. To znamená, jsou to jako antagonisté, když za chvilku vidíme, že ne všechno jsou antagonisté, ale jsou to teda látky, které blokují ve výsledku přenos signálu na nervosvalové ploténce. A teď, když jsem řekl, že jsou tam nějaké dvě možnosti. A ty dvě možnosti jsou docela důležité, protože vám ukážou zase ještě nějaký jiný způsob fungování těch všech věcí. Ty periferní myorelaxancia dělíme na nedepolarizující a depolarizující. Nedepolarizující a depolarizující. Ta nedepolarizující myorelaxancia periferní fungují velmi jednoduše jako antagonisté na nikotinových acetylcholinových receptorech. Čili jsou to látky, které se naváží na nikotinový acetylcholinový receptor,
a neumožňují, aby ten acetylcholín ho aktivoval. Jo? Protože jsou to úplně jednodušší antagonisté na nikotinových acetylcholínových receptorech. Prototypem všech těch látek, které tohle to dělají, které blokují tedy nikotinové acetylcholínové receptory, a to ten svalový typ, je opět přírodní látka, opět z amerického kontinentu, a je to šípový jed curare. Který teda zase jako objevili domorodé kmeny v Jižní Americe, v Střední Jižní Americe. A samozřejmě ten mechanismus účinku byl poznán až mnohem později. Dneska už se nepoužívá ta účinná látka curare, která se jmenuje tubocurarín. To je ta účinná látka v curare. Ale máme různé jiné deriváty toho základního skeletu, které se na tu myrolaxaci používají. Existuje jich celá řada. Některé jsou dlouhoučinné, některé jsou krátkoučinné. Většinou si nechávají něco z toho curare v tom názvu, takže je to třeba pancuronium. Nium. A tak dál. Existuje jich fakt jako celá řada podle toho, jak dlouho mají účinkovat, jak krátce mají účinkovat a tak podobně. Jo? Jsou to deriváty curare. Antagonisté na nikotinový acetylcholinový receptor. To je asi celkem srozumitelné, jak to funguje. Zajímavější jsou ta depolarizující periferní myrolaxancia. To jsou totiž, a tady přichází ten paradox, to jsou totiž agonisté na nikotinových acetylcholinových receptorech. Co řeknete, jak je to možný? Jo? Jak je možný, že dvě úplně opačně působící látky nebo skupiny látek, jedno jsou agonisté, druhé jsou antagonisté, vyvolají ten stejný účinek nakonec? Zkusil by na to někdo přijít? Čili ty depolarizující myrolaxancia přijdou na nikotinový acetylcholinový receptor, aktivují ho, otevřou ho a vlastně aktivují ho tak moc, že on se vlastně nikdy nezavře. Oni působí mnohem díl působí, než by působil acetylcholín. Jo? Acetylcholín velmi rychle je rozložen acetylcholinesterázou, tím se zastaví ten jeho účinek. Tady tahle ta depolarizující myrolaxancia tam sedí v té nerozvalové potence mnohem díl a furt aktivují ty nikotinové acetylcholinové receptory. Jak je možné, že tohle ve výsledku vede k ochabnutí toho svalstva, k paralýze? No, ale zkuste mi vysvětlit proč. Takže kolegyně správně říká, že když ten sval nerepolarizuje, tak to znamená, že neudrží ten svůj tonus. Ale jak tohle funguje? Nemůže to být kvůli vápníku, že se vyplaví a pak se vlastně nenaplaví zpátky, takže ten... A proč se nenaplaví zpátky? Jdete správným směrem, ale není to úplně takhle. Jo, ten vápník má pravdu, on se vyplaví, že do cytoplazmy, v tom solovém vlákně začne aktivovat tu kontrakci. Ale proč se pak on dá zpátky jako do toho, nebo jako něco se nestane bez repolarizace, ale není to úplně to, že by nebyl k dispozici ten vápník. Ten naopak by tam zůstal vlastně celou dobu. A ještě k tomu potřeba říct kousíček, máte pravdu, je to něco s vápníkovými kanály, vlastně i se sodíkovými kanály teda. Oni si zablokují a zůstanou otevřené. Perfektní.
Kdo si vzpomenete, říkali jsme si o tom v té přednášce o aktivním potenciálu, ale taky trochu v té přednášce o svalech. Napěťově řízené kanály, nejenom sodíkové i vápníkové, mají různé stavy a jedním z těch stavů je inaktivovaný stav. To znamená, oni se otevřou a po nějaké době automaticky se inaktivují. A aby se znova mohli otevřít, tak musí dojít nejdřív k repolarizaci membrány. Jo? Bez toho oni se nedostanou do toho jako uzavřeného stavu, který se zase může otevřít. Zůstávají inaktivované a nic s tím nejde udělat, dokud se ta membrána nerepolarizuje. My pomocí depolarizujících myorelaxancí uděláme takovou situaci, kde nikdy nedojde k repolarizaci té membrány, dokud tam to myorelaxanc je. A tím pádem všechny ty napěťově řízené sodíkové i vápníkové kanály se prostě inaktivují, zůstanou inaktivované a všechno ostatní se zastaví a ten sval ochabne. Čili agonisté a antagonisté tady ve výsledku působí úplně stejný efekt, byť trochu jinou cestou. Jo? Klasickým takovým příkladem depolarizujícího myorelaxancia je succinylcholín. Tady vidíte, jako jak blízko je to acetylcholínu. Je to succinylcholín. Který se používal a ještě trochu používá pro velice krátkou myorelaxaci, právě třeba u těch intubací, kde potřebujete jenom kratoučkou myorelaxaci, protože se sám o sobě docela rychle rozkládá v těle. No, takže nevydrží dlouho, jeho farmakokinetika je kratoučka a tím pádem toho pacienta nemáte jako příliš dlouho relaxovaného, což tady v tomto případě chcete. Tak, nějaké dotazy k myorelaxancím? Dává to smysl, teda k periferním, pardon, ještě jsme si řekli o těch centrálních. Dává to smysl? Super. Tak, co ta centrální myorelaxancia? Centrální myorelaxancia, v podstatě všechna, která máme k dispozici, působí přes jeden receptor, respektive přes jednu skupinu receptorů, nebo přes jeden neurotransmiterový systém. A když se snažíme utlumit, snížit tonus, tak to bude pravděpodobně inhibiční neurotransmiterový systém a když říkáme inhibiční neurotransmiterový systém, tak myslíme asi GABA. Čili ta centrální myorelaxancia jsou asi bez výjimky agonisté na GABA receptorech a to buď na GABA A receptorech nebo na GABA B receptorech. GABA receptory, a to zejména GABA A receptory, jakožto teda ty hlavní receptory inhibiční v koncovém mozku, ale taky všude jinde, nebo ve spoustě jiných míst centrálního nervového systému, jsou cílovým místem pro obrovskou škálu chemických látek, které způsobují inhibici centrálního nervového systému. Čili většina věcí, které si dokážete představit, že způsobí prostě inhibici fungování neuronů, která může být od snížení svalového tonu, uvolnění, snížení úzkosti přes spánek až po anestezii, koma, tak v celé téhleté škále můžeme použít GABA A, většinou jsou to GABA A, ne tolik GABA B receptory, a můžeme použít agonisty v různých dávkách. Jo? A při nízké dávce prostě způsobujeme relaxaci, snížení svalového tonu, snížení úzkosti a tak podobně, při vyšší dávce spánek, při ještě vyšší dávce anestezii. A všechny tyhle ty látky, které tohle to dělají, tak se váží, ne všechny, jsou samozřejmě jiné cesty, ale většina z nich, které znáte, se váží na GABA A receptor. Takže tou asi takovou jako prototypickou skupinou, která se používá na všechny tyhle ty věci, co jsem teď říkal, to znamená snížení svalového tonu, uvolnění svalstva, snížení spasticity, snížení úzkosti, spánek až po anestezii, tak celá tahle škála účinků je zařízena skupinou léčiv, které se jmenují benzodiazepíny. Většina z vás pravděpodobně nějaký benzodiazepín zná. Jenom já vám špatně rozumím, tak
Většina jich končí na ZEPAM, takže asi říkáte nějaký správný, jo, jejich obrovská spousta, jo, diazepam, jo, vlastně nekončí všechny na ZEPAM. Alprazolam je třeba taky benzodiazepín a nekončí na ZEPAM. Každopádně benzodiazepíny, existuje jich fakt jako desítky různých benzodiazepínů, které jsou používány na všechny tyhle ty věci, které jsem říkal, jo? Čili jako centrální mirolaxans, jako antianxietická sedativum na snížení úzkosti, na spaní a používají se taky jako anestetika. To znamená, že můžou fungovat jako centrální anestetika, kde dokážou vlastně ten centrální nervový systém kompletně inhibovat. GABA A receptor je fascinující receptor. Je to receptor, který má spoustu vazebných míst pro spoustu různých věcí a ty různé věci na to působí. Benzodiazepíny jsou jedny z nich, obrovská skupina léčiv, jak už jsem říkal, byť v některých indikacích jejich užívání se dneska už nedoporučuje a snižuje. Dřív to byly léky, které se předepisovaly jako lentilky. Dneska už víme, že mají obrovský potenciál pro vznik závislosti. Fakt jako velikánský a je potřeba s nimi pracovat jako velice opatrně, jo, nepředepisovat je tam, kde nejsou potřeba. Jsou to potenciálně velmi problematická léčiva, ale zároveň jsou poměrně hodně bezpečná, to znamená, že jako zejména, pardon, že to jsou taky tangenciální věci, ta skupina, kterou nahradili benzodiazepiny, což byly barbituráty, který se do, řekněme, 90. let, to byly ty hlavní léčiva tady v téhleté indikaci, tak to byly docela hodně jako nebezpečné. Benzodiazepiny jsou bezpečnější, ale vyvolávají závislost a je to problém. Na GABA-A receptor se taky vážou některé jiné látky, které taky utlumují centrální nervový systém a asi tou nejznámější je alkohol, etanol. Takže etanol, jeho přesné účinky jako nejsou pořád ještě úplně dobře prozkoumané, ale zdá se, že ten neurodepresivní účinek, který mají, tak působí přes GABA A receptory. Je tam vazebné místo pro etanol a tím on způsobuje ty svoje tlumivé účinky. Stejně tak pravděpodobně přes GABA A receptor neúplně dobře prozkoumaným způsobem fungují inhalační anestetika, to znamená ty plyny, které se používají při anestezii, jo, jako tradičně halotan, který dneska už se moc nepoužívá, ale různé látky, včetně oxidu dusného. Když jsem tam napsal GABA B receptory, tak ty mají taky svoje léčivo, které působí přes GABA B, ale zatímco u GABA A máme obrovskou škálu všech možných léčiv, které tam působí, u GABA B vám řeknu léčivo, které se jmenuje baklofen a jeho využití. Je to tedy agonista na GABA B receptory a jeho využití je právě pro tu periferní, pro tu miorelaxaci, pro tu centrální miorelaxaci. Jo, takže baklofen většinou se používá pro nějaké spastické poruchy a pro snížení prostě svalového tonu. Tak. Nějaké dotazy k miorelaxancím? Dostali jsme se samozřejmě na spoustu ještě jako jiných míst, což si myslím, že je spíš dobře, nežli není, ale... Nejsou-li dotazy, tak teďka úplně otočíme list a půjdeme úplně někam jinam. A budeme se bavit o léčivech, které ovlivňují kardiovaskulární systém. Jo? Od nejvyšších pater řízení kardiovaskulárního systému až po tu úplně nejnižší úroveň. To znamená léčiva, která zasahují do fungování kardiovaskulárního systému. A pokud vám přijde, že to nemá vůbec nic společného s naší celou jako tady celým blokem, který se týká signalizace v nervové tkáni, tak za chvilku uvidíte, že to má velmi společného, protože, což samozřejmě už víte, velká část těch neurotransmiterů jsou zároveň hormony, které jsou v periferii a právě regulují zejména nebo z větší části kardiovaskulární systém. Takže to bude ten překryv, kde vlastně si vezmeme to, co umíme z nervového systému a podíváme se na to, co to dělá v kardiovaskulárním systému. Tak. Podíváme se tady na léčiva, která primárně, ale zase tam budou nějaké odbočky, které nás dovedou někam jinam. Primárně na léčiva, která snižují krevní tlak. Antihypertenzíva. Jo? Vysoký krevní tlak, velký problém,
Spousta lidí ho má, potřebuje se léčit a máme proto několik skupin léků, které různě zasahují do té signalizace, ale i do fungování hladkého svalstva, CF, aby došlo ke snížení toho krevního tlaku. Významná část regulace krevního tlaku je přes adrenergní systém, čili přes signalizaci pomocí adrenalinu a noradrenalinu a přes jejich receptory, o kterých jsme si říkali včera, tak jaké receptory adrenergní znáte? Alfa a beta, ale ty se ještě dělí do nějakých dalších skupin. Dobře, alfa 1, alfa 2. Beta 1, beta 2, beta 3. A my se teďka, co se týče regulace krevního tlaku, budeme bavit o těch prvních čtyřech, to znamená alfa 1, alfa 2, beta 1 a beta 2, protože všechny hrají nějakou roli v regulaci krevního tlaku a můžeme léčivě zasáhnout právě do signalizace přes tady tyhle ty receptory. Alfa 1 receptory, jak jsem říkal včera, jsou spřaženy s GQ proteinem, to znamená, že jejich aktivace ve výsledku vede ke zvýšení hladiny vápníku v hladkém svalstvu a tím pádem ke stahu toho hladkého svalstva, snížení průtoku, snížení té průtokové šíře, to lumen, CF, a tím pádem ke zvýšení krevního tlaku tím, že se zvýší periferní odpor. Dovedete si to představit? Jo? Zmenší se to řečiště, té krve tam máte pořád stejně, to znamená, že se musí zvýšit ten tlak v tom řečišti. Jo? Super. Jo? Funguje to na úrovni cév, prostě stáhnou se cévy, jo? A krve je furt stejně, takže se ten tlak prostě musí zvýšit. Jo? Tak tohle je způsob, jak signalizace přes alfa 1 receptory způsobí zvýšení krevního tlaku. Pokud bychom chtěli přes ty alfa 1 receptory působit na zvýšení krevního tlaku, tak většinou použijeme ten jejich toho jejich přirozeného agonistu, což je noradrenalin. Jo? I adrenalin, i noradrenalin se vážou na všechny receptory, ale noradrenalin má vyšší afinitu k alfa receptorům a adrenalin má vyšší afinitu k beta receptorům. Jo? Takže oba dva se tam váží, oba dva je aktivují, ale noradrenalin je tím agonistou volby v situaci, kde bychom chtěli zvýšit krevní tlak. A tohle se stává, protože ve spoustě třeba v intenzivní péči a tak dál, naopak přichází pacienti, kteří mají příliš nízký tlak a my ho potřebujeme zvýšit, tak noradrenalin by byla ta cesta. My ale jsme v situaci, kdy chceme snižovat krevní tlak a proto musíme použít alfa 1 antagonisty, pokud bychom ten krevní tlak teda chtěli snížit, a ten samozřejmě způsobí tedy relaxaci, respektive zablokuje tu kontrakci, která je způsobená přes alfa 1 receptory a vede tou relaxací ke snížení krevního tlaku. Já vám tady dám jeden příklad. Alfa 1 antagonisté nejsou jako úplně příliš často používány při léčení krevního tlaku. Uvidíme postupem času léky, které se používají víc. Jo? Ale za určitý okolností tady tyhle alfa 1 antagonisty opravdu se používají, spíš ve výjimečných situacích, ale je to tak. Já vám dám jeden příklad, jmenuje se prazosin a je to lék, který alfa 1 antagonista a sníží opravdu velmi rychle a velmi účinně, až jako příliš účinně, sníží krevní tlak. Takže se používá fakt v situacích, kde je to potřeba udělat rychle a jako super účinně. Alfa 1 receptory ale mají ještě jiné využití. A je to využití, se kterým jste se setkali možná jako úplně všichni. Dám to tak jako do závorky, protože to nemá příliš moc společného s krevním tlakem, možná jako nežádoucí účinek, ale ne s krevním tlakem, ale se stahováním krevních cév to má docela jako zásadně společného. A většina z vás určitě použila takové ty spreje proti rýmě, které krásně vám protáhnou rychle nosní dutinu. A většina z těch, co jako obsahují nějaké léčivo, to znamená, nemyslím takové ty jako s eterickými oleji a tak dále, ty, co obsahují nějaké léčivo, tak to léčivo je v podstatě bez výjimky agonista na alfa 1 receptorech. Jo? Takže takový ty všelijaký xylometazolin, nafazolin, tady tyhle ty věci, co jsou v těch sprejích, tak jsou
alfa 1 agonisté a v podstatě jediný, co udělají proti té rýmě v uvozovkách, je, že stáhnou ty krevní cévy, které jsou roztažené kvůli tomu zánětu, který tam probíhá v té nosní dutině, a oni způsobí stažení těch krevních cév a najednou se vám dýchá dobře. Jo? Nic to neléčí, jo? Ale je to příjemný. Jo? Takže... Píšu dekongestce, čili snížení otoku v nosní dutině. Jo? A tohle jsou alfa 1 agonisté, ne tady antagonisté, ale dělají tady tohle. S tím je trochu spojená, pak si dáme krátkou přestávku, s tím je spojená taky ta docela důležitá rada nebo upozornění, že se tyhle ty spreje nemají používat dlouho. A je to proto, že když je budete používat dlouho, tak všechny adrenergijní receptory, respektive většina G-proteinových receptorů má tohle, že když je furt aktivujete, tak ono dojde poměrně rychle k jejich deaktivaci. Vzpomene si někdo, ne z mých přednášek, ale z jiných přednášek, jak ta deaktivace funguje? Jak jsou G-proteinové receptory deaktivovány? Ne, to je v rámci toho cyklu toho G-proteinu, to je v pohodě, to není deaktivace. Jo? Tohle je jako dlouhodobá nebo střednědobá deaktivace jiným mechanismem. Tak to je úplně na konci, to je zase už až ta úplně konečná. Dojde k tomu taky, ale je tam nějaký kroky mezi tím. No a jak to funguje, ta desenzitizace? Super. A co je ten mechanismus u těch G-proteinových receptorů, který tohle zajišťuje? Tam dojde k fosforilaci. Jo? Je tam specifická kináza těch G-proteinových receptorů. Ten receptor je fosforilován, ta kináza je aktivována tím aktivovaným receptorem, takže receptor se aktivuje tu kinázu, ta kináza fosforiluje ten receptor. A jakmile je ten receptor nafosforilovaný, tak se na něho naváže protein, který se jmenuje beta-arrestín. Super důležitý protein pro regulaci všech G-proteinových receptorů. A ten beta-arrestín se tam naváže a sníží aktivitu toho receptoru. Takže to je ta desenzitizace. A když je ta desenzitizace dostatečně dlouhá a silná, tak nakonec dojde k té endocytóze a k prostě snížení množství těch receptorů. Jinými slovy, když si tam ten spray prostě stříkáte týden, dojde ke snížení, výraznému snížení těch alfa 1 receptorů na těch krevních cévách. A potom, když přestanete, tak ty cévy samozřejmě nemůžou reagovat na ty přirozené stimuly, protože nemají ty receptory, roztáhnou se a máte jakoby rýmu znovu. Ale to už není rýma, to už je porucha signalizace a problém je, že pak lidi řeknou, aha, tak já mám rýmu znova, takže si znova začnou stříkat ten spray a je to nekonečný cyklus, který je z hlediska klinického velice jako složité přerušit. Jo? Protože samozřejmě vy, když vysadíte těm lidem ty spreje, tak oni mají velmi nepříjemnou rýmu, se kterou jako nemůžou nic dělat. Jo? Prostě mají úplně ucpaný nos a je to samozřejmě extrémně nepříjemné a trvá to docela dlouhou dobu, než se to vrátí zpátky. Tak, dejme si 3 minuty přestávku a pak budeme pokračovat s těmi dalšími antihypertenzivy. Tak pojďme pokračovat, máme ještě spoustu zajímavých léků před sebou. Tak, řekli jsme si o alfa 1 agonistech a alfa 1 antagonistech a můžeme se posunout k dalšímu receptoru, na který taky můžeme působit k tomu, abychom snížili krevní tlak. A jsou to teda alfa 2 receptory, nebo alfa 2 receptor. Vzpomene si někdo ze včerejška, co jsem říkal k alfa 2 receptoru, že má nějakou speciální funkci? Přesně tak, je to ten presynaptický autoreceptor. Je to receptor, který zajišťuje vlastně negativní zpětnou vazbu, kontrolu toho, kolik katecholamínů, kolik noradrenalinu se vyleje do synapse. A tudíž, když budeme působit na ten alfa 2 receptor pomocí nějakého agonisty,
tak ve výsledku snížíme množství noradrenalinu, který bude vyléván do synapse. To asi dává smysl. Teda předpokládám. Tohle je přesně způsob, který se tady používá taky pro, zase je to trošku jako speciální využití, ale jsou agonisté na alfa 2 receptorech, které ne periferně, ale centrálně zajišťují snížení krevního tlaku. Centrálně, v centrálním nervovém systému existují centra pro regulaci krevního tlaku, které teda sledují, jestli ten krevní tlak z různých senzorů, zjišťují, kolik je tlaku a ovlivňují to centrálně. A část tady těchto okruhů využívá noradrenalin jako svůj neurotransmiter. To znamená, že my můžeme pomocí alfa 2 agonistů zasáhnout tady do téhle signalizace na centrální úrovni a tím vlastně přenastavit ten set point, který ten mozek vlastně má pro krevní tlak a může to vést ke snížení krevního tlaku. V humánní medicíně se používá, pokud vím, jenom jeden alfa 2 agonista, který se jmenuje klonidín. Používá se v velmi specifických indikacích, jo? Není to běžné antihypertenzní léčivo, ale v některých specifických situacích, kde prostě chceme za určitých okolností působit na snížení krevního tlaku, tak se může použít klonidín jako alfa 2 agonista. To, co je zajímavé, je, že ve veterinární medicíně si ty alfa 2 agonisté používají taky jako sedativa a dokonce možná jako anestetika u koní a některých dalších jako zvířat, protože zřejmě vysoké dávky těch alfa 2 agonistů můžou vlastně působit ve výsledku inhibičně na celý jako centrální nervový systém. Protože se to v humánní medicíně takhle nepoužívá, tak ty detaily úplně neznám, ale veterinárně prostě existují vlastně anestetika, zvířecí anestetika, která působí přes alfa 2 receptory. Zřejmě to bude mít souvislost s tím, že když jsme se včera bavili o funkci noradrenalinu v mozku, tak jsem tam mluvil o tom retikulárním ascendentním aktivačním systému. To je ten systém, který vlastně udržuje mozkovou kůru, aby vlastně vnímala, co se děje, tak zřejmě tohle je ten způsob, jak vlastně můžeme utlumit ten retikulární ascendentní aktivační systém a vlastně uspat to zvíře. A jak říkám, v humánní medicíně se tohle nepoužívá. Ano. A proč se nepoužívají, nebo jaký je rizika? Nevím. Spousta léků, které se nepoužívají kvůli tomu, že se to nevyplatí těm firmám, aby se používaly třeba. Jo? Třeba už jako dekády existuje vakcína proti lymské borelioze a není dostupná pro lidi. Jo, protože se jim to prostě nevyplatí. Tak. Pojďme na beta receptory. I tam samozřejmě můžeme zasáhnout do regulace krevního tlaku. Ale tady už se budeme více bavit o regulaci krevního tlaku na úrovni srdeční činnosti, ne na úrovni teda na úrovni cév a nastavení nějakého krevního tlaku a průřezu v cévách a periferní rezistence, ale budeme se bavit o srdeční činnosti a to proto, že beta 1 receptor, když si vzpomenete, tak je to ten hlavní receptor v srdci, v srdečním svalu, jehož aktivace vede ke zvýšení srdeční frekvence a ke zvýšení síly srdečního stahu. Tohle, když vlastně nastimulujeme to srdce začne být rychleji a začne vlastně pumpovat víc krve, tak vede ke zvýšení krevního tlaku, protože do toho řečiště, které řekněme je pořád stejné, pumpujeme víc krve. Jo? Takže dojde ke zvýšení krevního tlaku tady tímhletím mechanismem. Jinými slovy, když chceme snížit krevní tlak, tak jedna z možností je použít antagonisty na beta 1 receptorech, kterým se říká beta-blokátory. A smyslem je trošku zpomalit srdeční činnost, snížit sílu toho stahu a tím pádem snížit krevní tlak tady tímhletím způsobem. Jo? Ty beta-blokátory, ty původní beta-blokátory, které byly vyvinuty, řekněme, v 70. letech, možná ještě v 60. letech, v 70. byly takzvané neselektivní beta-blokátory. To znamená, byly to beta-blokátory, které nedokázaly rozlišit mezi beta-1 a beta-2 receptory. Blokovaly obě dvě tady tyhle ty skupiny. Jo? Dodnes se tyhle ty neselektivní beta-blokátory používají.
Jo, z mnoha důvodů. Jo, mají některé svoje výhody a tak podobně. Takže existují neselektivní beta blokátory. Pro nás je důležitý ten účinek na beta 1, ale oni zároveň blokují taky beta 2 receptory. Tohle může být za určitých okolností problém. Může to být problém proto, že zejména u pacientů, pacientek, kteří trpí astmatem, tak ta beta 2 blokáda způsobí, že vlastně my jim začneme blokovat, teďka to bude dvojitý negativ, jo, v podstatě, ale my jim blokujeme roztažení těch průdušek. Vzpomeňte si, já jsem říkal, že beta 2 receptory mimo jiné jsou na hladkém svalstvu průdušek, kde způsobí roztažení těch průdušek, jejich aktivace. A my když pomocí neselektivního beta blokátoru ty beta 2 receptory zablokujeme, tak u některých pacientů s astmatem můžeme vyvolat astmatický záchvat. Jo? Takže tady je prostě problém, se kterým je potřeba trošku jako pracovat, a u pacientů, kteří mají astma, tak je to pohled potřeba použít opatrně, anebo použít nějaké jiné léčivo, nebo použít selektivní beta 1 selektivní beta blokátor. Důvod, proč se používají pořád ty neselektivní, je, že říkám, mají nějaké svoje jako výhody klinické. Jo? Prostě mají něco do sebe. Všechny beta-blokátory poznáte podle toho, že končí na koncovku olol. Končí na olol, a když to končí na olol, tak je to beta-blokátor. Čili když řeknu nějaký neselektivní, tak ten jeden z nejstarších se jmenuje propranolol. Propranolol. A ten beta 1 selektivní, jeden z nich se jmenuje třeba atenolol. To se nemusíte učit teď, to se budete učit potom v kardiologii, jo, který jsou selektivní, neselektivní, proč je použít. Teď bude dobrý, že budete vědět, že existují nějaké selektivní, neselektivní, jaké mají výhody a nevýhody. Vždycky k velkému pobavení jenom v české paralelce, vždycky říkám ještě další beta-blokátor, který se jmenuje pindolol. A je to z toho, že obsahuje indol v sobě, proto se jmenuje pindolol. Ale neříkám to proto, že to je zábavné slovo, ale říkám to proto, že pindolol je parciální agonista. Takže ty ostatní beta-blokátory jsou antagonisté na beta-receptorech, buď selektivně na beta 1 nebo na obou, ale pindolol je parciální agonista na těch beta-receptorech. Proč je to důležité? Problém s beta-blokátory, když je dáváte pro snížení krevního tlaku, je, že vy u těch pacientů, kterým dáte beta-blokátor, tak vy vlastně vypnete jeden regulační okruh, který za určitých okolností potřebujete. Jo? Typicky, když ležíte, tak se vám samozřejmě předistribuje krevní objem, se předistribuje nějakým způsobem v těle a srdce se prostě sklidní, najednou máte prostě, ta krev je pěkně v rovině, srdce nemusí vlastně moc pracovat. Jo? A pak, když prudce vstanete z toho lehu, tak najednou všechna krev hydrostaticky, že jo, prostě steče dolů do nohou. Jo? A teď si představte, že to srdce v tu chvíli musí velmi rychle na to zareagovat, musí začít mnohem rychleji pracovat, aby udrželo ten krevní tlak, aby udrželo zásobení mozku. Jo? Tahle regulace samozřejmě běží přes beta receptory, přes beta 1 receptory. A vy, když těm pacientům dáte ten beta blokátor, tak tohle jim vypnete. Jo? A způsobuje to prostě takzvanou ortostatickou hypotenzi, to znamená prostě, když se ten člověk postaví, tak najednou má hypotenzi, protože to srdce vlastně nedostane ten signál, jo, aby začalo víc pracovat, a ti lidi omdlívají a prostě točí se jim hlava, je to nepříjemný. Výhoda toho mít parciálního agonistu je, zase vzpomeňte si ze včerejška, že vy když dáte toho parciálního agonistu, tak on při nízkých koncentracích těch přirozených agonistů působí jako agonista, protože má sám svoji nějakou vnitřní agonistickou aktivitu, ale při vysoké koncentraci těch agonistů, to znamená tam, kde jako je přebytek těch katecholamínů, tak působí jako antagonista.
a v podstatě je schopen vyrovnávat ty extrémy a nemá tenhle ten, nebo nemá tolik tenhle ten nežádoucí účinek, což je ta ortostatická hypotenze, protože vlastně má svoji neustále beta agonistickou aktivitu. Dává to smysl tohle? Jo, zase účelem není vás teďka naučit kardiologii a jako co indikovat komu při léčbě vysokého krevního tlaku. Je to ilustrace toho, proč se hodí ve farmakologii parciální agonisté. Proč jsme si celou tu story říkali kolem parciální agonistů, protože se to hodí, protože mají nějaké jako svoje výhodné účinky. Tak. Poslední skupinu antihypertenziv, o které budu mluvit, ta zase nás jako vrátí trošku do přednášky o svalové kontrakci, protože tahle ta skupina se jmenuje blokátory vápníkových kanálů. Jsou to blokátory vápníkových kanálů, takže teď už jsme mimo signalizaci pomocí katecholamínu. Dostáváme se vlastně na úplně tu nejnižší úroveň fungování hladkého svalstva. A nejenom teda hladkého svalstva, ale taky srdečního svalu. Vzpomenete si, už jsme to dneska i probírali, že jo, ke kontrakci svalu je potřeba vtok vápníku a ten vtok vápníku probíhá pomocí napěťově řízených vápníkových kanálů, kterým jsme říkali, že ještě mají druhý jméno. Napěťově řízené vápníkové kanály typu L, které jsou ve svalech, tak se jmenují ještě nějaký receptor. Není to rianodinový receptor, ten je vevnitř, ale na membráně je dihydropyridinový receptor. A dihydropyridinový receptor se jmenuje dihydropyridinový, protože jedna ze skupin blokátorů vápníkových kanálů jsou dihydropyridiny. Například nifedipín. Nifedipín. Dihydropyridin, jejich víc, jo, to není jediný. A účinek těch blokátorů vápníkových kanálů tedy je, jak už název napovídá, zablokovat ten napěťově řízený vápníkový kanál, ten dihydropyridinový receptor, a tím pádem snížit vtok vápníku do buňky. Teďka teprve se ukáže, proč jsem tak bazíroval na tom, v té přednášce v zimě, proč jsem tak bazíroval na těch rozdílech mezi iniciací kontrakce v kosterním svalstvu a v srdečním svalstvu a samozřejmě v hladkém svalstvu. Tam jsem říkal, že v kosterním svalstvu nepotřebujeme ten extracelulární vápník. Jo? V kosterním svalu v podstatě ty dihydropyridinové receptory jsou přímo spojené fyzicky s těmi rianodinovými a není potřeba, aby vtekl nějaký vápník dovnitř, oni se otevřou čistě mechanicky. Vzpomínáte si na to, že tohle jsme říkali? Jo? V srdečním svalu, potažmo v hladkém svalu, my potřebujeme to, aby ten extracelulární vápník tam vtekl. A to je přesně ten důvod, proč blokátory vápníkových kanálů nepůsobí na kosterní svalstvo. To znamená, vy když podáte pacientovi nebo když si vezmete blokátor vápníkových kanálů, kosterní sval bude naprosto nedotčen, bude fungovat úplně bez problémů. Protože i když mu zablokujete ty dihydropyridinové receptory, ty vápníkové kanály, tak je mu to jedno, protože on nepotřebuje, aby ten vápník vtekl dovnitř. U srdečního svalu a u hladkého svalu ty blokátory vápníkových kanálů vedou opravdu k blokádě toho vtoku vápníku, ke snížení toku vápníku a v srdci to způsobí zpomalení srdeční činnosti a snížení síly stahu. Jo, ten stah není tak silný, nepumpuje se tolik krve a dojde ke snížení frekvence. A u hladkého svalu to vede k relaxaci. Čili blokátory vápníkových kanálů, jakožto antihypertenziva, způsobují jednak vazodilataci, snížení periferního odporu a tím pádem snížení krevního tlaku.
a zároveň, oni ne všechny to dělají ve stejné míře, a zároveň snížení rychlosti a síly stahu, tím pádem snížení toho srdečního výdeje a snížení krevního tlaku tímhle způsobem. Jo? Takže, abychom pochopili, proč blokátory vápníkových kanálů fungují jenom v srdci a v cévách, tak je k tomu potřeba znát ty rozdíly v iniciaci kontrakce mezi těmi dvěma svaly. To je ten důvod, proč jsme si to říkali. Těch blokátorů vápníkových kanálů je víc, nejsou to všechno dihydropyridiny, jsou tam nějaké ještě jiné chemické skupiny, ale to v tuhle chvíli si myslím, že není vůbec potřeba. Poslední věc, kterou řeknu k antihypertenzivům. Všechna tahle antihypertenziva, která jsem řekl, jsou úplně minoritní antihypertenziva, která se používá jenom v nějakých jako specifických případech. Naprostá většina lidí, u kterých se léčí vysoký krevní tlak, tak nebude používat žádný z těchto léků. Těmi asi v tuhle chvíli nejpoužívanějšími jsou ACE inhibitory, což jsou inhibitory angiotenzin konvertujícího enzymu. V tuhle chvíli nemusíme řešit, co to je, ale je to veliká skupina léčiv, které se jako velmi, velmi používají a používají se taky diuretika. Čili léky, které zvyšují tvorbu moči, odvodňují ten organismus a když vytáhnete tu vodu, tak se sníží objem krve a tím pádem se sníží krevní tlak. Jo? Tak jenom u většiny pacientů nepotkat, tím neříkám, že se nepředepisují často, jo? Ale nejsou to ty úplně největší antihypertenziva. Byť teda ono se to taky trošku mění. Jo? Byla doba tak před 5, možná 10 lety, kde bych řekl, tohle je absolutní jako top. Jo? Teď zase už se vrací zpátky beta blokátory a trošku se vrací zpátky i blokátory vápníkových kanálů ve specifických nějakých případech. Drobná věc, beta blokátory se taky zneužívají. Často u třeba hudebníků, řeknete si, cože? Protože oni tím, že blokují ty beta 1 receptory, případně beta 2, ale o to tolik nejde, tak oni blokují vlastně projevy stresové reakce, projevy stresu. Jo, takže třes, bušení srdce a tohle vám ty beta blokátory krásně zablokují. Tudíž lidi, kteří prostě mají obrovskou trému nebo stres toho, tak někdy používají beta blokátory k tomu, aby vlastně srazili ty tělesné účinky toho stresu. Jo? Nedoporučuju to, jo? Protože samozřejmě pak to může způsobovat tu ortostatickou hypotenzi, omdlívání, jo? Může to mít jako další dopady, které jsou těžko kontrolujou a může to být jako větší problém, než co to je. Ale jenom abyste o tom věděli, že se to jako děje, že to existuje. Fajn. Tolik k hypertenzi a v podstatě i k hypotenzi. Mám tady ještě napsáno jako jednu věc, která se týká srdce. Řeknu vám to, může to být zajímavý. Když jsme mluvili o acetylcholinových receptorech, tak já jsem říkal, že M2 receptor, muskarinový receptor M2, se účastní na regulaci srdeční činnosti a to tak, že jeho aktivace vede ke snížení srdeční frekvence, snížení rychlosti vedení a ke snížení síly stahu. Jo, je to ten protihráč toho beta 1. Beta 1 zvyšuje, M2 snižuje. Je to acetylcholinový receptor a já jenom řeknu, že existují a v medicíně se používají, používají jejich víc, antagonisté muskarinových receptorů, ne specificky M2, ale všech muskarinových receptorů a tím klasickým antagonistou muskarinových receptorů je atropín. Takže při bradykardii, při velmi nízké srdeční frekvenci za určitých okolností se použije atropín, který zablokuje signalizaci přes M2 a může za určitých okolností vést ke zvýšení té jako nebezpečně snížené srdeční frekvence. Jo, používá se to někdy v resuscitaci, v intenzivní péči, je to specifické použití, ale jenom abyste o tom věděli, že existuje atropín, jakožto antagonista muskarinových receptorů. Atropín je byste mohli vyvědět, z jaké rostliny? Z rulíku zlomocného, přesně tak, takže zase středoevropská, krásná, jestli jste někdy viděli rulík, krásná rostlina, velikánská, krásný černý bobule, nejeste obsahují atropín. Tak jo.
Tím jsme uzavřeli tady tu kardiovaskulární kapitolu. A než se dostaneme relativně krátce letos, příští rok toho bude víc, než se dostaneme k trošku k psychofarmakologii, jenom tak jako letem světem, tak vám ještě chci říct takovou mikrokapitolku, která se týká histaminového systému a antihistaminik, protože to je zase něco, s čím jste se pravděpodobně spousta z vás nějak jako setkali. Já jsem včera říkal, že existují dva hlavní histaminové receptory, H1, H2 a nějaký H3, který nás nemusí zase až tak tolik zajímat v tuhletu chvíli. A ta antihistaminika, která třeba někteří z vás berete pro projevy alergie, tak jsou H1 antagonisté. Jsou to H1 antagonisté, protože prostě, nebo aby blokovali ty H1 receptory na imunitních buňkách, některých dalších buňkách, které pak vyvolávají všechny ty projevy alergie, čili je to symptomatická léčba, není to léčba reálně té alergie, ale je to léčba symptomů, které ta alergie způsobuje skrze signalizaci přes histamin. Takže všechny takové ty cetirizíny, loratadíny, desloratadíny, tyhle všechny věci jsou H1 antagonisté. To, co je tady zajímavá věc, si myslím říct, je, že všechna ta antihistaminika, která dneska jsou běžně na trhu na léčbu alergií, je druhá a vyšší generace antihistaminik. A to, co z nich dělá druhou a vyšší generaci, je, že jsou designované tak, aby neprostupovaly přes hematoencefalickou bariéru. Ta první generace antihistaminik, se kterou dneska už se moc nesetkáte, nebo spíš se s nima nesetkáte při léčbě alergie, ale používají se třeba na nějaké jiné věci, prostupovala přes hematoencefalickou bariéru. A to způsobovalo ovlivnění toho histaminového systému v mozku a hlavním projevem byla docela výrazná sedace. Jo? Sklidnění, pospávání, jo? Až spánek. Dokonce ve Spojených státech se ta H1, ta stará H1 antihistaminika prodávají jako léky na spaní. Jo, takže tam je berou na spaní, protože oni mají málo vedlejších účinků, mnohem méně než některé jiné léky na spaní, takže tam dokonce myslím, že bez předpisů se dají koupit ta starší H1 antihistaminika na spaní. Jo, čili fungují na alergii, ale mají tyhle ty nežádoucí účinky, které za určitých okolností můžou být žádoucí. H2 antagonisté dneska už se používají velmi málo, taky se myslím prodávají možná bez předpisu, teď jsem úplně jistý, na překyselení žaludku a na prostě léčení takových jako symptomů, řekněme, vedoucích k potenciálně, lidi mají pocit, že jako žaludeční vředy, překyselení, reflux a tak dál, tak si můžete koupit H2 antagonisty, kteří snižují produkci HCL v žaludku, jo, přes histaminovou signalizaci, že snižují produkci HCL. Ale v dnešní době, takže H2 antagonisté bývaly, nevím, před 20 lety jako ty hlavní léčiva, která se používala. V dnešní době máme mnohem účinnější léky, které se jmenují inhibitory protonové pumpy, které v podstatě zablokují kompletně ty pumpy, které pumpují protony, hence the name, které pumpují protony do té žaludeční šťávy a funguje to tak, že v podstatě si lupnete pilulku a za 2 hodiny má vaše žaludeční šťáva pH 7. Jo, jako je to neuvěřitelný, extrémně účinný. Jo. A samozřejmě, jak se dneska léčí žaludeční vředy? Jestli jste někdy o tom slyšeli? Jasně, takže antibiotiky. Jo, se léčí antibiotiky dneska. A inhibitory protonové pumpy. Takže kombinace inhibitorů protonové pumpy. Helicobacter pylori nemá ráda vysoké pH, jo? Takže zablokujeme tvorbu žaludeční kyseliny, to už ta bakterie nemá ráda, a pak se tam frkne nějaký makrolit a nějaký penicilin a je hotovo. Prosím? Já to znám jenom jako ty názvy, prostě omeprazol, pantoprazol, tady tyhle ty věci. Těch firemních názvů existuje strašně moc, jo, takže to prostě se nedá naučit. Tak, máme necelé 15 minut a pojďme se podívat jenom takové jako pootevřu malé okýnko do psychofarmakologie.
O psychofarmakologii trochu už jsem mluvil u těch GABA receptorů. Jsou tam benzodiazepiny a další léčiva, které působí přes ten GABA systém a používají se zejména jako anxiolytika, čili na snižování úzkosti, na spaní a tak podobně. Pozor na ně, potenciál závislosti, měly by se používat co nejméně, krátkou dobu a tak dál. Jo, jsou to problematická léčiva. Z mnoha důvodů. Když se budeme bavit o psychofarmakologii, tak stojí za to zmínit dvě takové největší, řekněme, skupiny onemocnění, to je možná jako nejlepší název, kterými se psychiatrie, zejména ta jako biologická psychiatrie a psychiatrie ve smyslu psychofarmakologie, zabývá. A tím jedním balíkem jsou poruchy nálady. Kam patří deprese, maniodepresivní porucha, bipolární porucha a některé další menší poruchy. A tím druhým balíkem jsou psychotická onemocnění, psychózy, kde takovým tím typickým velkým zástupcem je schizofrenie. Jo, tohle nepostihuje zdaleka celou psychiatrii, ale jsou tak jako velké dva velké balíky nemocí, které se léčí ve většině případů léky. Jo, proto o nich mluvím. Jo, je spousta jiných poruch, stavů a tak podobně v psychiatrii, které se neléčí léky, anebo jenom podpůrně léky. O těch tady mluvit nebudu. Proč je chci zmínit v přednášce, kde se bavíme o signalizaci v nervovém systému a jejím, jako, jejich aplikacích? No, je to proto, že obě tyhle ty skupiny mají, respektive léčiva, která se používají na léčbu těchto onemocnění, tak zasahují do signalizace některých z těch neurotransmitrových systémů, o kterých jsme mluvili. Když se podíváme na poruchy nálady, tak zase deprese, bipolární porucha a některé další, jsou ty typické příklady. Tam v dnešní době máme širokou škálu léčiv, která se používají na léčbu tady těch poruch nálady. A ty zasahují do několika hlavních neurotransmitrových systémů. Tím asi dneska nejznámějším neurotransmitrovým systémem spojený s poruchami nálady je serotoninový systém. A taky v dnešní době ta hlavní antidepresiva, ta hlavní skupina léků na depresi, jsou takzvaná SSRI, což znamená selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu, selective serotonin reuptake inhibitors, čili selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu. A jejich mechanismus je takový, že po vyplavení serotoninu do synaptické štěrbiny je serotonin zpětně vychytáván pomocí transportérů, zpětně vychytáván do presynaptického neuronu, kde buď je ten serotonin degradován, anebo je znovu recyklován do těch synaptických veziklů. A my, když ten transportér zablokujeme, tak zvýšíme množství serotoninu v té synaptické štěrbině. Tohle je mechanismus účinku, nebo aspoň ten počáteční mechanismus účinku těch SSRI léků. Mezi SSRI patří takové ty klasické fluoxetin, paroxetin, tady tyhle všechny možné, které tam jsou. No, já možná řeknu, nejdřív řeknu, proč je tohle trošku nepřesný obrázek, jo, možná z toho to lehce vyplyne, ale obecně ne, protože on se začne syntetizovat nový, jo, když ho tam není dost, tak on se začne syntetizovat nový, jo, takže chybět jako nebude, jo. Já možná dořeknu ty ostatní typy antidepresiva, pak řeknu, proč je to trochu problematický pohled, to, co vám tady takhle zjednodušeně ukazuju. SSRI byly vynalezeny na konci 70. let a dostaly se na trh na začátku 90. let, kde se staly obrovským hitem. Nejprodávanější léčiva na světě, prostě velká věc, pořád dneska jsou nejpoužívanější. Ale nahradili starší skupinu antidepresiv, které se pořád ještě používají. To jsou takzvaná tricyklická antidepresiva.
tricyklika, protože chemicky mají tři cykly v sobě, tricyklická antidepresiva. A ta tricyklická antidepresiva, která byla objevena úplně náhodou, jo, ve 40. letech syntetizovali nějaký jako antihistaminika nebo něco takového a objevili léky, které tak jakože trochu sklidňují lidi a tak, tak řekli, zkusíme to dát pacientům, kterým jako není dobře, a ono to docela fungovalo. Jo, prostě to je story psychiatrie 20. století, kde se prostě zkoušely různé věci a oni nějak jako fungovali. Až někdy v 70. nebo 80. letech se zjistilo, že tricyklická antidepresiva jsou také inhibitory zpětného vychytávání, ale ne specificky serotoninu, ale hned několika neurotransmiterů. A to zejména teda serotoninu a katecholaminu. No, takže i serotonin, i katecholamíny. Jo, takže inhibují zpětné vychytávání. Mimo jiné, oni dělají teda spoustu věcí v tom mozku, ale tady tohle dělají. Takže ty starší antidepresiva byla tricyklika. To, že se objevili, vynalezli tady tyhle ty léky a zjistilo se, co dělají, tak vedlo k vytvoření teorií toho, co deprese, případně bipolární porucha, kde je to teda ještě trošku komplikovanější, co to jako je. A zase to je story psychiatrie 20. století. Nejdřív byly nějaký léky, případně drogy, které dělaly nějaký účinky. A na základě toho se ti věci na to podívali a řekli, aha, takže když depresi léčí něco, co blokuje zpětné vychytávání a zvyšuje množství neurotransmiterů v synapsi, tak asi je ta deprese, případně něco dalšího, způsobena tím, že je nedostatek toho neurotransmiteru. To tak zřejmě ale vůbec není. Jedním z důvodů, proč to tak skoro určitě není, anebo rozhodně to není tak jednoduché, je to, že tahle antidepresiva, když je podáte pacientům, tak oni zvýší množství těch neurotransmiterů v té synapsi v podstatě okamžitě. Jakmile se vstřebají, tak v podstatě okamžitě dojde k zablokování toho zpětného vychytávání, no ke snížení toho zpětného vychytávání a ke zvýšení toho neurotransmiteru v synapsi. Nicméně klinicky ten účinek trvá 3 a více týdnů, než se projeví. Čili zjevně to není jenom o tom, že tam byl nedostatek neurotransmiteru a jeho potřeba tam mít víc, ale že je to mnohem, mnohem, mnohem komplikovanější. Což už dneska se jako uznává, že to je mnohem komplikovanější, ale ta přesná nebo jako ta jako vylepšená teorie pořád ještě úplně není. Čili to, jak se říká, deprese rovná se serotonin, není to pravda. To, jak se říká, když si dáte víc tryptofanu nebo budete lupat prostě pilulky tryptofanu, aby se vám syntetizovalo víc serotoninu, nebudete mít depresi. Není to pravda, to vůbec nefunguje. Ty věci jsou velmi komplikované a deprese rozhodně není jenom nějaký jako nedostatek neurotransmiteru. Jo? Je to mnohem komplexnější stav, nemoc, který má svoje biologické komponenty, který má svoje sociální komponenty, který má svoje prostě psychologické komponenty a tak dál. Je to velice složitá věc, která se rozhodně není možné ji redukovat jenom na nějakou neurochemii. Zbývají nám 2 minuty na schizofrenii, tak to bude zábava. U schizofrenie, u psychotických poruch, ta story historická je úplně stejná. Jo? Patlali nějaký chemikálie pro úplně něco jiného, zjistili, že to sklidňuje lidi a protože měli spoustu lidí v psychiatrických nemocnicích, kteří byli velmi neklidní, tak si řekli, co kdybychom to zkusili. Zkusili to a zjistili, že to nejenom sklidňuje, ale že to má možná ještě nějaký jako trochu jiný efekty, že to není jenom klasický jako sklidňovadlo, ale že to dělá ještě tranquilizér, jak se tehdy říkalo, ale že to dělá taky ještě něco jiného. A v postupem času fascinující story, ve které hrály roli farmaceutické firmy, psychiatři, kteří měli pocit, že nejsou považovaní dost za doktory, tak vlastně začali víc a víc používat nějakou jako biologickou terminologii, aby to nebylo jako psychoanalytický a tak dále. Je to fascinující, fascinující story z historie medicíny. Tak postupem času se těm lékům začalo říkat ne tranquilizéry, uklidňovadla, a začalo se jim říkat antipsychotika, protože jsou to léky proti psychóze. Když se pak zkoumalo, co tyhle antipsychotika reálně dělají v mozku, tak se zjistilo, že velká část z nich zasahuje do dopaminergního systému. A to zejména, že blokuje D2 receptory, že jsou to antagonisté na D2 receptorech.
Zdaleka ne všechna ta antipsychotika tohle dělala, jo, ale některé to dělaly. A dokonce v 60. letech pak byly vyvinuta antipsychotika, která specificky byla jenom proti D2 receptoru a vlastně docela dobře fungovala proti některým psychotickým příznakům a dodnes se používají. Jo, takže léky jako haloperidol. Haloperidol je v podstatě úplně čistý D2 antagonista, neovlivňuje téměř nic jiného a pořád se dneska používá pro léčbu určitých příznaků. Problém schizofrenie, psychóz je podobný jako problém deprese a tady těchto onemocnění. Je to mnohem komplikovanější věc. Rozhodně se to netýká jenom dopaminergního systému. Navíc psychózy mají různé skupiny příznaků a ne všechny příznaky jsou léčeny stejně těmito léky. Když to řeknu velmi jednoduše, tak máme takzvané pozitivní příznaky schizofrenie, což jsou příznaky, které něco přidávají, ne že jsou pozitivní ve smyslu, to je super, že je máte, ale že jakoby jsou na plus, něco přidávají, což jsou halucinace a tak podobně. A pak jsou tam negativní příznaky, kde se něco ubírá. A to je často kognitivní funkce, sociální funkce, jo, kde ti lidi se uzavírají do sebe a tak podobně. Jsou negativní příznaky. Ta dopaminergní, antidopaminergní antipsychotika docela dobře fungují na ty pozitivní příznaky, ale velmi špatně fungují na ty negativní příznaky, dokonce je v určitých případech ještě zhoršují. Nechám to tady takhle, protože nám skončila už přednáška, ale budeme si o tom trošičku víc povídat ve druhém ročníku a pak samozřejmě mnohem víc si o tom budete povídat v psychiatrii ve 4., 5., 6. ročníku a je to zajímavá story. Nějaké rychlé dotazy v tuhle chvíli? Pokud nejsou, tak to je všechno.